Pokud jste osoba samostatně výdělečně činná, která získala zákazku v zahraničí a budete ji tam fyzicky vykonávat, budete potřebovat formulář PDA-1. Tento formulář je potřebný k prokázání placení sociálního pojistného v domovské zemi. Jde tedy o dokument, který potvrzuje, že živnostník vykonávající zákazku v zahraničí podniká na základě českého živnostenského oprávnění. Formulář potvrzuje, že sociální pojištění se odvádí v Čechách, a to i po dobu, kdy je živnostník v zahraničí. Formulář si bezplatně vyřídíte v každé pobočce České správy sociálního zabezpečení. Žádost můžete podat elektronicky i písemně. K žádosti je třeba přiložit kopii smlouvy, kterou jste uzavřeli se zahraničním subjektem pro dočasný výkon samostatné výdělečné činnosti v jiném členském státě Evropské unie. Česká správa sociálního zabezpečení má na zpracování žádosti a vystavení formuláře 30 dní. Proto je třeba podat žádost s dostatečným časovým předstihem. 30denní lhůta běží ode dne doručení žádosti. Formulář se vystavuje s časovým omezením podle délky výkonu práce v zahraničí. Datum návratu se uvádí v žádosti a tento datum je rovněž posledním dnem platnosti formuláře. Maximální platnost je 24 měsíců. Sledujte nás, ať vám neuniknou další zajímavé tipy a informace.